Střelba to je téměř alchymie a každý závodník má své zaběhané stereotypy, které mu pomáhají k soustředění. Výjimkou nebyl dnes ani Milan Karlec před čtvrtou disciplínou Mezinárodního mistrovství Československa v moderním pětiboji v Praze. Maďar Molnár dnes své postavení v soutěži nepotvrdil, ale v soutěži družstev si Maďaři prvenství zatím drží. Střelba vyšla nejlépe Angličanu Datsunovi. Náš Karlec se 194 nástřely dostal 1000 bodů a toho před zítřejším závěrečným krosem u Letohrádku Hvězda posunulo do čela celkové klasifikace jednotlivců. Zaslouženě.